Veselý z nového veselí. Prezident Zeman je na návštěvě Olomouckého kraje. Při té příležitosti se setkal na besedě s žáky základní školy Václava Havla a debatoval s nimi jako se sobě rovnými. Tak hlupáčkové moji, ptejte se mě, na co chcete. Pane prezidente, co mám dělat, abych se taky stala panem prezidentem? Milá malá holčičko, aby se mohla stát panem prezidentem, tak to by se nejdřív musela nechat přeoperovat na malého, milého chlapečka. <laughs> to jsem dneska vtipný. Aha, takže vy, než jste byl panem prezidentem, tak jste byl nejdřív stará ošklivá bába.